Ty vole, nějak to nejde. Ten tma. No tak to musíme nějak, ty bož, no. Tak nějak do toho jedný. Ty vole, co mám dělat, vole? www. Ale tohle www, to je tam motový, vole. No tak zmáčkni internet. Ale tohle je internet, vole, to je vyřešený, vole, vy na tom svazu jste opravdu jeli, ta, vole. Jasně. Ty vole, já jsem ještě ožralý, vole, já nevím, co dělám, vole. No. Teď se taky nedá zaparkovat, vole, u vás. Tak je tady těch cuplíků moc. Jirko. Jirko. Jiříku, ty vole, ten ještě jak cep, vole. Ten neví o světě, no nic ho nebudeme budit, to pořešíme sami, vole. Ty vole, to je strašně složitý, vole. Dělejte. Ale dělejte, vole, to je pro vás, vole, dělejte, vole. Vy děláte hovno, vole, to je dělejte pro vás. No. Ty krávo, co zmáčku, vole. Enter. Můžu, no. Počkej, a jedním jebem to smázneš zase, bacha, na to bacha. A to nesmázneš, vole. Ty vole, tam musíme odstartovat ty stránky a budou psát všichni, vole, že na to mrdáme, vole, že je to cinklý. No tak na to. Máčku, vole. Hele? Ty vole, to tam? Ty vole, ty jsi dneska motér, vole. Ty píč, Čím jsi to udělal? Potíme, počkej, nech to, vole. Ty vole, to je dobrý, tak bož ještě jednou jebnu, vole. No a to v piči, vole.